Dobrý den, vážení přátelé, úvodní celka ohlásila, že je to 5 dnů flashback, si to tady přečtěte. Když je do hřiště, no, tak si to tady dočtěte, všechno máte to hotový, tak my můžeme jít dál. A co se tady bude dít? Už to tam zase sestavujou, ty blbci. Pane? Doufám, že je to důležité. Ano, pane. Ten americký agent pronikl do laboratoří X. Cože? To mě ten blázen chce pronásledovat až na konec světa. Jaké jsou vaše rozkazy, vrchní veliteli? Ihned povolejte členy mojí ochranné služby. A když ten Američan pronikne přes vaši ochranku? Pak to s ním vyřídím sám. Rozumím. Asi rozkaz. Tak už tam jsou 3. No už tam jsou 3. Jako by to bylo někdy to zázrakem, ale dáme si očko radši. Já jsem normálně vymyslel básničku. Můžu vám ji říct teďka? Možná to bude nový takový příští intro, ale já začnu to. Tady nikdo nebude? On tu je? Tak pojď. Ty furt takhle pojď za ruku, vás tam víc. No, není to žádná vtipná básnička, prostě je to takové 4verší. Vítejte na mém kanálu, ve kterém není nic v análu. Vítejte na mém šaneli, ve kterém není nic v prdeli. Tak, to bylo taková jen tak na okraji básnička a my jedeme dál. Tak, tady nahoře taky někoho vidím. No nic, tak. Vy mi to dáváte mi moc. Moc mi toho dáváte. Džepí někdo někde? Kde ještě? Tady. Tady se nepustil na sklo. A tam bude asi nějaká voda. No jo, tak to bude muset zase přebrodit. Tady je všude nějaká voda, člověče, tady něco kape. Až je mi z toho blbě. Tak. Dáme očko. Tam tudy asi to nepůjde. To pouští ty blesky jak tam ti kokoti. Tak tady byl nějaký žebřík, tak to zkusíme vzít nahoru. Ano, tady to vypadá dobře. Tady to vypadá dobře, tak tady něco vezmeme, nějaké zdravíčko. Tak tady nějaké panely bezpečnostní. Já jsem si vzal teda všechno, když už. Tak, máme očko, vejdeme do dveří, které jsou zamčené. Proč jsem si tady takhle škobrtnul. Dáme Rko. Jdeme dolů, tak, hop. Jdeme do těchto dveří. Tam je taky někdo. Tyhle, 100, to jsem málo kdy měl, pojď. Se to otvírá. Ano, už ju nemám. Tak, dobré. Máme očko. Co nám tady se skrývá? Ježišmarja, a to je, počkej, co to je, všechno možný. Kudy to jdu, do prdele. Co? A už jedeš, že mám ten Venom. Kolikatka je Venom? Chci vzít, kde to mám, bazooka, plamenomet, 9.8. Teď jsem si to, já jsem si to zapsal totiž. Mám to plný výzbroj a jedu. To určitě. 68, tak málo. Ukažte, jak to tady vypadá, no hrůzo strašně to vypadá. Nevím, jestli toto. Ukaž, jak to tady vypadá. Jeli. Tam na nás střílil. A pak dostal sám na budku. Co to je? A je. Vlastně nějaký zdravý náboje a je to. Počkej. A už oni utíkají. Oni jim utečou. Haha. A do prdele.
Venom, Venom, Venom. No. Dobrý, dobrý, pojď. A utek. A je to v prdeli. Teď ho můžu očekávat na každém rohu. Nebo mám tam skočit? Mám tam skočit? Myslíte si, že jo? Tak to si přebiju radši, ale... Ty vole, já tam skočím. Ono to nejde, ale... A do prdele. Tak to nejde. No, tak nic. Myslím si, že to jde tak. Dáme si něco slabšího. Ty vole. To byl on. Tak pojď. Očko dáme. Tak. Fuj. To bylo pěkné. A dostaneme se dolů. Ještě jeden. 8, 7. Mi dáme nohu. Ty vole. A doufám, že to je všechno teda. Ty vole. Klidně si ju. Počkej, já si to dám. Ještě jednou. 98 to je blbá ztráta. A pojď. Hehe, už se to roztočilo. Tak moc? Nedát mu žádnou šanci. No, teda nic moc. Pojď. Tak. A hnedka se rozložil, kamoš. Tak. Dobrý, no. To je nějaký žebřík. Tak nic. Jdeme dále. Tady je žebřík dolů. To bude ještě zajímavý. Tak. Si vemu nějakou oblíbenou. Tady přepiju radši. Očko. Tady to vypadá docela. Raketky máme. Nějaké zdraví, s tím už počítali. Tak, další rakety. Uložíme a jdeme. Tady už jsme byli. A už zase. Vybral jsem si špatně. Ale já ho i tak dostanu. Dobrý, tak. Vypadá dobře. Nebudeme se vracet. A přesto se vracíme. Aha, tak tady už jsme otevřeli dveře, které byly dříve zavřeny. Tak. Dáme očko, vstupíme sem. To něco většího, vole. Pán nějak sobrovatěl. Vyjdeš ven sám? Umíš to? Tak to je zase nějaká velká technologie. Ty vole, znova, dáme si tam bazuku, vole. A vemu ho hezky, vole, a hop. Dobrý. Špatný, ale vemu ho ještě jednou. Jo. Už mu vrzají kolečka. Tak, dobrý, no. Venom se vždycky hodí. Tady ale nic už není. Tak se vracíme. Tam jsme byli. Kde byly ty schody? Tady byly ty schody, jdeme dolů. Sebereme si něco zdraví, máme to kompletné. Teď co zvědat, co nám je vybavne, tyhle. Vypadá to zatím teda dobře. Tak tím to prdele. Kolik vás tam bylo ještě, vole.
To radši je péčko, vole. Jsem měl krásný, kompletní zdraví, vole. P8. Tak. Počkej. Narazíš, že jsi 79, dobrý na tu bídu, no tak. Jdeme. Aj, tady jsou její podvodní říše. Tak. Kolik těch magorů tam ještě bude? Tak, aha. Tady to je nějaké asi známé, povědomé. Aha, to je za tím stolem, tak, dobře. Takže se zase budeme teda koupat. Skočíme do té vody. Jak to tady vypadá, kam mám vlízt? Nahoru, a zase dolů. Oho. A zase takhle úplně dolů. To je nebezpečný. A ponoříme se, vodka jsem to vyplul. Nevadí. Budu plout, jak se mi zrovna zamáne. Počkej, tady nahoru. Nahoru. Když říkám nahoru, tak myslím nahoru, tak. Ty vole. Kolik bylo 8? Ty vole, pojď. Co to? Někdo pomáhá? Někdo pomohl? No to mi teda někdo pomohl, no. No, to byla pomoc. Když se vzpamatuješ, vole, tak... Ty vole, tady to teda vypadá. To jak na jatkách. Šup. Bože. Tady taky? Ty vole, tady taky. Oni jsou všude. No nic, no vezmeme si ten 8 a jdeme zase dál. Pojď. Ty vole, ten letí. Nějaký hyperaktivní chlapec, vole. Šup. Uprostřed toho všeho. Mě zajímají ty chodbičky. Určitě si máme nějaké zdraví, teda, to je důležité. Tady už jsem byl podle těch mrtvol, tak hodíme to dolů. Hop. Jsme všude nebyli, tady se nadechneme a jdeme dolů. A půjdeme tudy, teďka tentokrát. Tak tudy. A vůbec někde sem. A dolů. A zase nahoru. Vypadá to dobře tady. Co? Ne, nezabíjejte mě. Tady zase, vole. Ty vole. Ne? Vidíš mě? Mám to pro. Co? Aha. To je ještě lepší. Co je úplně nejlepší? Já to tebe naseru. Ty vole. Ty to máš nějaký účinnější, a uvidí se. Jo. Tak si jenom počkáme. Ne, nezabíjejte mě. Co na něj vzít, vole, to je zajímavý. Tak, tady dáme očko. Co, přijede někdo?
není. Počkej, si budem tak odkráčel. Tam je něco, nějaký tlačítko, no nic. Dobrý, no. Tak tentokrát dobrý, no. Vůbec to nejde. No nic, tak jdeme zase pryč. No, lepší než nic, takže... Já teď vůbec nevím, kam mám jít, tyjo. Ach jo. Najdu nějakou pořádnou cestu. Tak, už jsem to našel asi. Tak, to tady bude. P4. Tady si sebereme něco. Vypadá dobře. Páčka. A nám otevře něco. To je tady bordel, vole. Smrad. A to se otvírá. Máme očko radši. A kdo nás tam překvapí? Aha, tak to je trochu moc. Aha, já už jsem to takhle spustil, tak. Oni půjdou za mnou asi. Už po mně střílej, tak. Je. Sedmička. Dobrý. Osmička. Tak, jedem. Ty vole, fakt jede. To budeme muset nějak vymyslet. Pojď. No pojď. Ty otevřu. No to sedmičku dáme. Tak to radši dáme Pčko, dobrý, tak. 7. Už se tam hroutí a kroutí. Op. Tak ten bude dosti těžký. Tak. Ještě otevřít. Tak. Už padl. Tak, vypadá dobře. Máme stále 1000, tak to je dobrý. Co ty mi dáš? Panzerfausta, děkuji. Jo, ty sračky ani nelezu. Ještě mě to nějak to... Ježiš, to je hnusný. To je za rohem. Za rohem něco není to. Tak, víc. Jdeme. Jdeme. Se snědu vynoří. No, tokrát nic. Hele, statistiky mi úkoly. Nemám jeden úkol. Jak to? Najít a získat dokumenty o související s operací vzkříšení. Dobře. Tak já teda jdu. Tak se teda ještě vracím. A je to nutný? Ale to bych nebyl já. Tak, až tam budu, tak se vám se ohlásím. Aha, uložíme. Tak, tady nám někdo udělal nějaký náhradní dveře. Tak to tady jenom sebereme. Tady je ta hlavní kancelář. Tak, tady bude ten spis. A hotovo. Hledal jsem to velmi dlouho. Tak jsem to konečně našel. Tak. No a hlavně doufám, že jsem sebral všechno a všechno. A no jak jsem říkal, doufám, že jsem všechno všem ukradl. Všechno všem vzal a všude jsem byl. Tak, já jsem se teďka trošku zabloudil, takže nechtěl jsem takový trapas před vámi, ale tak doufám, že to všechno jsem prošmátral, prošmejdil, se říká šmejděníčko, šmejdění. Tak, vy se mějte příště a příště budeme pronásledovat Díčíra do testovací laboratoře Übersoldat, pak něco zlikvidujeme a pak najdeme východ. No, tak se mějte krásně, no.
Mějte se krásně. Jsem ztratil trochu nit, prostě jsem se tady začet, mějte se krásně a nějaký odběr nebo komentář, já vím, že to nikdy neříkám, i like může být, tak to říkám teď a mějte se krásně a čus plimus.